Právě jsme dorazili na centrální parkoviště tady v Lipně nad Vltavou. Za mnou se nachází Lanové centrum, je tady Bobová dráha, anebo také nástupní stanice Lanovky, která nás vyveze na místo, kam se teďka společně podíváme. A jak už jste si zajisté všimli, tak se jedná o stezku korunami stromů. Její délka činí 675 metrů a vrchol věže je 40 metrů. No tak se tam jdeme mrknout. Skrzí redakce jsme dostali tip, ať se vydáme do Holašovic u Českých Budějovic. Jedná se totiž o vesnickou památkovou rezervaci. No tak se jdeme tady porozhlédnout. Kámenušky, papír, teď. Prohrál jsem. Asi tady prohrou 25krát. Z Holašovic je to ode mě všechno a cestujeme skrz Česko.